Ahoj, vítám vás u dalšího vysílání našeho studentského pořadu. I dnes vám přinášíme spoustu novinek a zajímavostí ze života Moravské vysoké školy a celého BEA kampusu. Již tradičně byla naše škola partnerem unikátní volby Miss středních škol Olomouckého kraje. Tento projekt, na kterém spolupracovala řada středních škol z celého regionu, vyvrcholil slavnostním galavečerem v BEA kampusu Olomouc. Jak samotná akce probíhala a jak se cítil náš student Josef Polzer jako porotce v obležení krásných dívek, uvidíte v následující reportáži. 24. března proběhl v BEA kampusu Olomouc gala večer 4. ročníku soutěže Miss středních škol Olomouckého kraje. Tato soutěž není jen o krásných dívkách, ale především o jejich talentu. Titule Miss OK 2017 se může pyšnit vítězka Lucie Henclová z gymnázia Olomouc Čajkovského. Rozhodl o tom mimo jiné i student Moravské vysoké školy Josef Polzer, který zastupoval MVŠO v porotě. Tento večer bych hodnotil jako vydařený. Všechny finalistky, všechny zúčastněné byly velice sympatické. Na realizaci celého večera se podíleli žáci regionálních středních škol z oboru floristiky, gastronomie, multimediální tvorby a mnoho dalších. Také doprovodný program tvořili talentovaní zpěváci, tanečníci a další umělecky nadaní žáci středních i základních škol z našeho kraje. Pečovat o krásu těla i duše se snaží každý z nás. Podstatnou část našeho sebezdokonalení se tvoří vzdělávání. Možnost získat nové informace, poznatky a rozšířit si tak obzor vědomostí mohli naši studenti i mnoho zahraničních účastníků, například z Belgie, Polska, Maďarska, Ruska či Ukrajiny, na mezinárodní konferenci International Day of Science 2017, kterou pořádala MVŠO. 25. dubna se na půdě Moravské vysoké školy Olomouc odehrála jednodenní vědecká konference International Day of Science 2017, která se soustředila na tři hlavní obory – ekonomiku, management a inovace. Sjeli se na ní vědečtí a akademičtí pracovníci z Belgie, Polska, Maďarska, Ruska, Ukrajiny, Slovenska či České republiky. Dopolední část patřila třem významným klíčovým speakerům. Tím prvním byla Nadine Royakers z University of Hasselt, jež hovořila o proměnách trhu a způsobech, jakými mezi sebou firmy spolupracují. Well, I am enjoying myself very much. I think we had a very nice conference so far with very nice contents. I think the students were very much interested in the topic and provided some interesting comments and questions. So. And I like it here. And we have some students coming here every year, and students come visit our university in Belgium. So I hope more students will come. Následoval příspěvek Františka Dařeny z Mendel University Brno, který pojednával o tom, jak analyzování textu či psaného slova může ovlivnit vztahy o veřejném mínění dané firmy. Jako poslední vystoupil Vladimír Sroka z University of Dabrova Gornica s prezentací z oblasti spolupráce mezi firmami z makroekonomického hlediska. Akce se účastnili nejen hosté z partnerských univerzit, ale i studenti Moravské vysoké školy Olomouc. Tak určitě to bylo zajímavé poslechnout si něco ze zahraničí, nějaké nové moderní metody, co se týčou ekonomie, managementu a obecně i toho IT, které jsme tady měli prostřednictvím Mendelovy univerzity z Brna. Líbilo se mi to a jsem pro organizování více takových akcí. Po skončení odborného programu konference následovala neformální část věnovaná především networkingu. Hlavní přínos té konference je dát ty lidi k sobě, vytvořit nějakou kritickou masu a zkusit zase posunout dál. To je ten důvod. Pak jsou tady samozřejmě důvody takové trošku formální. Vysoká škola by se měla zasazovat o posunutí vědění v určité oblasti a jeden z těch ověřených a osvědčených prostředků časem jsou právě vědecké konference. Díky značnému zájmu o konferenci uvažují zástupci Moravské vysoké školy Olomouc už nyní o rozšíření programu příštího ročníku konference na 2 dny. Naši osobnost však utváří nejen nové znalosti a vědomosti, ale jsou to především zkušenosti, které nás posouvají v životě dál. Spoustu takových zážitků nyní získává naše kolegyně ze studentské televize Maruška Holčáková, která je v rámci Erasmu v Aténách, v Řecku a poslala nám další pozdrav. Jasas, všichni vám zdravím z mého Erasmu v Řecku. Dneska už je to skoro můj druhý měsíc, co jsem tady. Chodím na hodiny společně s řeckými studenty, máme to v angličtině i v řečtině.
vypracovávám různé eseje, prezentace a případové studie, ale Erasmus není jenom o škole. Musím říct, že jsem si zvykla na to, jak to tady chodí, že se chodí spát pozdě, pozdě se vstává, jsou tady šílení řidiči. Život Erasmus studenta je opravdu bohatý. Je to od přes party až po různé sociální akce, kde se tady zapojujeme do života Řeků. Na party jsem byla, na pyžamové party, St. Patrick's Day, byli jsme na jarním festivalu. Je to tu opravdu bohaté, skoro každý den je tady naplánovaná nějaká akce pro Erasmus studenty, aby se nenudili. A není to vlastně jenom o tom, že se tady paří, chodíme taky pomáhat jakoby lidem, kteří jsou v nouzi. Byli jsme darovat krev, byli jsme venčit psy z útulku, byli jsme rozdávat jídlo bezdomovcům a vlastně popovídat se s nimi, jaký to je žít na ulici, aby jsme taky to Řecko viděli z té jiné stránky, jak tady opravdu ti lidé žijou. Další věc, určitě vám všem doporučuji, pojďte na Erasmus, je to úžasný, miluju to, miluju to. Jestli máte někdo nějaké otázky, nejste si jistí, klidně mi napište na Facebook, moje jméno je tam Marie Holčáková, můžeme si nějak domluvit, můžu vám poradit, určitě nebojte se, je to úžasný, je to úžasný zážitek ve vašem vlastní životě. Tak to je pro dnešek všechno, já se s váma loučím, ahoj! I naše škola a město je takovým místem získávání nových zkušeností pro zahraniční studenty. V současné době jsou u nás například Eda a Elif z Turecka. Našim studentkám jistě neunikla přítomnost rakouských studentů z prestižní Tereziánské vojenské akademie, se kterou naše škola dlouhodobě spolupracuje. Natočili jsme s nimi rozhovor, který najdete na Facebooku i infoportálem MVŠO. Mnoho zajímavých informací můžete získat také v nově vybudovaných prostorách Infohubu. V něm najdete nejen přestěhovanou a rozšířenou knihovnu, ale i klidné zázemí pro studium i relax a mnohé více. Na co všechno se můžete těšit, se dozvíte v následující reportáži. Knihovna k vysokým školám jako takovým vždy patřila. Hrála důležitou roli mezi studentem a získáváním potřebných znalostí. Na Moravské vysoké škole Olomouc však knihovna nikdy nesloužila pouze k půjčování knih. My jsme knihovnu vnímali jako místo, kde se studenti mohou setkávat a společně tvořit. A proto jsme se rozhodli ke kroku, který byl logickým vyústěním této vize. Představujeme vám Infohub, místo, které je víc než pouhá knihovna. Modernější prostory, komfortnější zázemí, široké využití. Společně tyto aspekty utváří dokonalé prostředí, kde lze prohlubovat znalosti, využívat technologie, navazovat nové kontakty, odpočívat. Infohub není jen knihovnou. Infohub definuje zcela nový prvek BA kampusu. A máme i vlastní automat na kafe. Právě se nacházíme v nových a moderních prostorách Infohubu. Co toto zázemí nabízí a co od něj může student a veřejnost očekávat? No, jak už název říká, to Infohub znamená, že tady asi jsou nějaké informace a že je to vlastně nějaká roura. Co to znamená? Je to roura, ve které mohou studenti získávat informace, mohou tady studovat, mohou si je vyměňovat. My počítáme s tím, že to bude vlastně takový prostor pro spolupráci, kooperaci, výměnu informací, který bude vlastně použitelný nejenom pro studenty, pro všechny další, kdo sídlí tady v BA centru a samozřejmě i pro zájemce zvenčí. MVŠO nedávno uzavřela spolupráci s významným nakladatelstvím Grada. Co to znamená zejména pro studenty? Spolupráce s nakladatelstvím Grada je velice užitečná, protože studenti na rovinu řečeno budou mít přístup k literatuře a budou mít přístup za výhodných finančních podmínek. A pro nás je to i zajímavé v tom, že si myslíme, že nakladatelství Grada je natolik silným nakladatelstvím právě v těch oborech, které se tady učí, nebo které doufejme se budou v brzké době učit. To znamená informatika, ekonomika, ale i třeba právo a ostatní technické obory. Takže budeme mít co nejlepší přístup ke všem novinkám z produkce nakladatelství. 10. května přijal pozvání na MVŠO velmi vzácný host, hlavní ekonom ČSOB, pan Martin Kupka. Hlavním cílem jeho návštěvy byla přednáška na téma Lesk a bída praktické makroekonomie. Ale udělal si čas i na krátký rozhovor tady u nás ve studiu. Můžete jej zhlédnout na informačních kanálech školy. Úterý 9. května měli studenti i pedagogové naší školy možnost zapojit se do unikátního vědeckého výzkumu dynamického biometrického podpisu.
Unikátnost této elektronické metody spočívá v tom, že dokáže odhalit různé osobnostní znaky o daném člověku, a to pouze z jeho podpisu. Více informací nám prozradil rektor MVŠO profesor Vladimír Smejkal, který je vedoucí celého projektu. Úterý 9. května probíhal na Moravské vysoké škole Olomouc unikátní vědecký výzkum dynamického biometrického podpisu pod vedením rektora Moravské vysoké školy Olomouc pana profesora Vladimíra Smejkala, který se jím dlouhodobě zabývá. Jedná se o výzkum v oblasti biometrie, konkrétně dynamického biometrického podpisu, kdy my vlastně zkoumáme stálost toho podpisu. To znamená, jestli lidé, když se podepíší na různých zařízeních, tak jestli ten jejich podpis je pořád stejný, respektive jestli ty podpisy se od sebe liší moc nebo málo. Biometrie je velice důležitá a perspektivní záležitost. Ta nám vlastně slouží pro autentizaci, čili ověření identity osoby, věci, možnost přístupu do informačního systému, ověření pravosti podpisu, to všechno je v podstatě autentizace a my máme pro autentizaci různé nástroje. A zatímco takové ty nástroje typu kryptografického elektronického podpisu se moc neosvědčily, protože člověk musel nosit sebou něco, na čem ten podepisovací klíč měl, musel ho chránit a tak dále, tak biometrie jsou zajímavé v tom, že vlastně autentizaci provádějí na základě toho, čím člověk je. Autentizace se provádí třeba na základě otisku prstu, snímku oka, to znamená duhovky, snímku krevního řečiště, ale také právě třeba psaní, to znamená toho dynamického biometrického podpisu. Do výzkumu pod hlavičkou Moravské vysoké školy Olomouc a firmy Contrisys se zapojili nejen studenti a zaměstnanci z Moravské vysoké školy Olomouc, ale také pracovníci ze společnosti Tesco Software a dalších subjektů sídlících v BA kampusu Olomouc. V rámci úterního testování se na speciální elektronické pady Signotek získalo 80 podpisů, které jsou nyní uloženy do databáze a následně se souhrnně vyhodnotí. Jedná se o bezpečný způsob podepisování, přičemž váš podpis je sejmut pomocí podpisového padu a je zašifrované podobě vložen do dokumentu tak, že není možné ho vyndat a vložit do jiného dokumentu. Výhoda je v tom, že eliminujete papír, tušku a navíc dokument, který jste jednou podepsali, už není možné nikdy změnit. Jediná možnost je, jak by šlo takový podpis falšovat, je stejně jako klasický ručně psaný podpis na nějakých strojích, které by simulovaly psaní perem. Ale oproti klasickému podpisu na papíře se vám nemůže stát to, že byste podepsali něco jiného, než by vám někdo přikládal. Protože ten podpis je vložen do dokumentu takovým způsobem, že při modifikaci toho dokumentu se to okamžitě dozvíte při otevření toho souboru. Podpis každého je jedinečný. Všichni, kteří se do projektu zapojili a věnovali svůj podpis, tak pomohli k dalšímu vědeckému bádání. Děkujeme proto všem, kteří se výzkumu účastnili a přišli si dynamický biometrický podpis vyzkoušet. Letní semestr nám pomalu končí. Všem studentům přejeme jeho úspěšné zakončení a hlavně vám všem, kdož se chystáte na blížící se státní zkoušky, přeji pevné nervy a hodně úspěchu. Mějte se krásně a těším se na viděnou zase příště.